Čus ze Švedejka a dneska u Švedejku se z dalšího dílu z mapy Jak vycvičit draka v Minecraftu. Dneska bychom se měli vydat někam na docela dost velký dobrodružství, ale bohužel lidi, dneska jsem tady sám. Maky nějak tato mapa vůbec nějak extra nebavila, takže jste si toho možná trošičku i mohli všimnout v minulých dílech, tak mě poprosila, jestli bych tuhle tu mapu nedotočil sám. Tak já jsem říkal, OK, žádný problém, nějak to teda dotočíme, ale vy se lidi musíte bát, dál budou vycházet díly z této mapy, protože mě tato mapa celkem baví. Mě baví to, že tady furt neustále máme jako nějaký draky a podobně, na kterých můžeme lítat a vlastně objevovat celý ten svět. A zároveň teď, jak si na to koukám, tak mi to tady ukazuje, že jeden ze sedmi, takže v podstatě mě bude ještě jakoby náležet to, že vlastně budu muset ještě dalších 6 draků si ochočit. Na což jsem teda opravdu hodně zvědavý, jak se nám to teda podaří. Takže tak lidi, dneska bychom teda měli ochočit nějakýho teda draka, pokud se mi to samozřejmě podaří, ale hlavně bychom měli teda dodělat i nějaký další quest. Což teda osobně se přiznám, že nevím, kde teda nějaký ten quest třeba teďko najdem, protože já jsem se teďko koukal v té hlavní hale. Já si vezmu tady samozřejmě Makandu, to je naše krásná společnice. Vlastně v té hlavní hale tam bylo zvýrazněné to, že bychom teda měli asi nejspíš porazit nějaký bandity na té lodi, jo. Na což já teda osobně jsem dost zvědavý, jak tohleto sakra jako dopadne, jestli se tam teda jako dostanu dneska nebo ne. Ale já jsem se koukal i na questlog a tam bylo na konci napsáno, že máme nějaký quest, že máme přinést nějakému týpkovi iron a zároveň i nějakou kůži a on nás naučí, jak si vykraftit prostě nějaký armor pro našeho dráčka. Což já bych osobně teda chtěl jako vyřešit. Což myslím, že tady je ten gober. Hello Rider. OK, myslím si, že to je on, podle mě, pokud se nemýlím. Schválně, já se podívám na quest log. Tady armor of your own, to je ten quest. A jo, gober location, to je on, takže fakt, že jo. Takže jo, on mi teďko říká, že mu mám přinést právě nějaký věci a on nám pomůže si vykraftit prostě nějaký věci na sebe. Takže teďko jsme teda dostali tu misi a já teďko teda k němu přijdu a mám mu to teda nějak jako dát do ruky, nebo jak to mám jako chápat, hele. Jo, teďko mi to tady říká, že to mám do nějaký ty furnensky prej dát. To je jako tohleto, ne? Jo, takhle, že se to jenom vyměníme, no tak to je celkem jako jednoduchý. To je docela dost těch armorů, ale počkej, to není armor právě na draka, ale to je armor pro nás, což jako trošku nechápu, trošku asi změna v tom překladu, nebo já nevím, no prostě chápem se. Nicméně máme teda 24 toho dragon armoru, nebo nevím, co to je, dragon scale, prostě chápem se, takže no 21, tak to mi nevíde na ten nejlepší armor, což je celkem škoda. V tom případě, vezmeme si teda tenhle ten armor. Cože? Dobře se to tady kraftí. Jo, on to kraftí i ten drák, on mu pomáhá v tom, to je cool. OK, a dáme se teda na sebe. Je, my jsme dostali další token. Nice, tak to se hodí. Paráda, takže máme jako v podstatě další misi hotovou a další token jsme získali. Super. Dobré, v tom případě jako bychom teda mohli jít teda asi nejspíš na tu loď, ve který bychom teda asi mohli teda jako nějak jako teda bojovat, těžko říct. A samozřejmě lidi, pokud se vám video líbit, hoďte určitě like, já jsem na to petotálně zapomněl. Teď mě ještě tak napadlo, jestli si třeba nemůžu vycraftit ještě třeba nějaký meč. Prostě, abychom když tak třeba mohli tam jako nějak bojovat, přece jenom pamatuju si, jak to vypadalo minule, že jsme tam prostě chtěli bojovat a prostě jsme nemohli, takže asi tady jako žádný jako meč jako nedostanu, tak na to koukám. 7 těch dragon scale mám zase znova. Tak to je cool. Tady u nich ale teda asi se jako nic nevycraftím. Velká škoda to je. Nicméně, pojďme se teda do toho vrhnout, kde je teda tamhle ta hlavní hala. Pojďme teda tam k tomu a uvidíme, jak to jako tady dál jako bude vypadat. Což na to sami, jo. Prostě my tady máme mapu, world map. Máme tam napsaný, kde jsou nějaký nepřátelé. A tady máme udělanou teda tu loď, což asi nejspíš teda bude ono. Tak teda asi se tam vydáme. Těžko říct, co tam teda naleznem. Úplně mi teďko tady hraje taková hrozně dobrodružná hudba, úplně tak jakože šílený, jo. Dobře, nicméně, já teda hodím asi dive, ať jsme jako takový trošičku jako rychlejší. Halo, já jsem se kámo bugnul, to si děláš legraci, ne? Tak, dobrý. Já jsem si chtěl dát ten dive, aby jsme nabrali trošku rychlost, což moc jsme ji asi nenabrali předtím. No nevadí, tady máme teda tu loď, jo. To je teda ta loď, na kterou máme zautočit. Takže jdeme se do toho vrhnout, lidi. Trappership. O což tam teda budou nějaký teda další draci, který máme jako asi nejspíš porazit, nějaký jako chytit, jo. Tak šup, musíme tady ty jejich trapy teda zničit, díky. Super, tak a teďko dostaneme hlavně všechny ty zmetky, které po nás neustále střílej, jo. Tam vidět to, prostě tu kuši, super, další kuše zničená, skvělý. Vyletíme prosím tě trošku kousek vejš, teď máme nějaký ice biome, to je hustý, ok. Střílej po nich, šup, musíme je dostat, dobrý, další je zničená, tady kuši, hlavně kuši. Tak, další je zničená, skvělý, už máme jenom polovinu hápek, tam je nahoře další, tady znič to. Už máme minimum hápeček, celá ta jejich loď. Koukám, že tam dokonce mají nějakýho právě draka, kterýho bychom ještě tak mohli zachránit. No, zniž to. Možná dostanu všechny.
Já porazil. Vlastně podle mě tohleto to samý by se mělo stát vlastně, když jsme tam byli minule v té lokaci, jak si pamatujete, jak jsme našli tu bílou běsku, ale bohužel se nám to nepodařilo a docela dost mi to teda jako štvalo, že jsme ji jako nemohli prostě nějak jako zachránit. Tam prostě někde jedna byla podělaná ještě kuše a kdyby jsme ji zničili, na 100% bychom tu bílou běsku mohli získat. Nevadí, nicméně máme tady tenhle draka. Osobně teda ten dvouhlavej. Nevím, co přesně na něj potřebujeme. Sakra, já teďko nevím přesně co... Hele, rád rybišku, jo. Máš jí rád nebo ne? Mám těžko říct, jo. Nepřijde mi, že by jako rád rybišku. Tam je to docela takový naprt... Hapčky, možná tady máme nějaký věci. Neříkej mi, že on má rád iron. To mi neříkej. Ty rád iron? Co? Schválně, dám ti iron, jo. Ne, ty nerad iron. Jak tě mám ochočit, kámo? Co jsem měl asi zjistit, jako možná, jako co tohle ten přesně ten drak má rád, ale tam je to jako takový obtížný, protože ty si tu knížku zít nemůžeš jako sebou, což mi docela dost jako štve teda. Ok, já jsem se vrátil rychlostí teda domů, abych si teda zjistil, co teda ten drak přesně potřebuje, jo. Hele, tohle teda máme, to je on, takže co on má rád? Ryby, tak ryby teda má hrozně rád, to by mělo být snad jako v pohodě. V tom případě já teda musím rychlostí teda někde sebrat nějaký ryby, nevím, odkud je teda seberem. Tak jo lidi, pojďme trošičku proskoumat teda tu loď, jo, já ji trošičku proskoumám, jestli náhodou se tady třeba nenacházejí prostě, a další irony, nějaký ryby, jo, prostě, aby jsme když tak mohli toho draka si teda ochočit, nicméně teda já tady nevidím vůbec, ale vůbec nic, jo, takže to je teda velmi, velmi špatné, ale tak využijem teda ty poslední dvě ryby, co mám teda, a zkusíme ho teda ochočit, uvidíme, jak to teda dopadne, prosím. Ne, neochočím si ho. Ok, no, tak já teda musím někde sehnat teda další dvě ryby, nebo dvě ryby ne, jako daleko víc ryb prostě, ale potřebujeme nějak sehnat. Nevidím tady totiž vůbec nic, ty na prd. Když to uděláme jako jinak, jo, já teda ještě na féra teda zkusím doplout, nebo doletět teda tam na ten ostrov, ve kterém jsme teda byli minule. Tady teda přes ten ledovej bam, to je šílený. Přes ten ledovej bam zatím jako lítat nechci. Nechci, nebudu přes něj lítat, protože z toho důvodu nechci si to vyspoilerovat, co tam teda na nás čeká. Takže já doletím teda do toho ostrova, co jsme byli předtím. Prostě já chci bílou běsku, takže jí pokusím se ještě nějak osvobodit a sebrat tam teda ty ryby tam byly úplně všude. Já prostě nikde nevidím toho posledního týpka, to je opět totálně na prd. Já nechápu, proč to tady prostě ten jeden poslední týpek, který ho máme prostě porazit. Proč tady prostě není, že bychom ho prostě dorazili a je to hotový, ale není to tady prostě nikde a já nevím prostě, co s tím mám teda reálně dělat. Nicméně tak či tak, ale to tady jdu teda nějak prohledat, abychom teda získali teda nějaký ty ryby, protože třeba já jsem nenašel ani nikde jako žádný prut, kterým bychom právě mohli ty ryby prostě sbírat nebo chytat. V tom je to takový jako obtížný, že jako. Nevím, jak ty ryby jako vlastně sehnat, jo. Každé tím, že jako třeba byste zabíjeli ty týpky, takže je nemůžete prostě taky nahoře oslabit, no. To je Trapper Fortress prostě, a tam furt neustále čeká na nás, to je úplně rozrý. Já bych jí tak rád hrvo chočil hezky a ono furt prd. Možný je taky to, že prostě se sem budeme muset prostě vydat potom někdy v budoucnu. Třeba jako se nám tady objeví ještě nějaká potom další mise a až teprve potom se nám prostě ten poslední tady objeví a budeme to moct nějak dodělat, no. Těžko říct. No tak si teda ryby asi musíme nazbírat teda tím, že teda to tady nějak teda jako povraždím, jo, že prostě ty ryby budu muset takhle jako zabíjet, aspoň z nich získám takhle hezky rybišky, máme už teďko krásně 4, takže děkuji, 5 jich máme, no a nějaké tady teda nahromadíme a půjdeme si teda ochočit tam toho draka. Nahromadil jsem 13 ryb, tak já doufám, že těch 13 ryb bude dostatečně stačit na to, abychom si tohodle teda draka ochočili a měli bychom teda konečně novýho draka v naší skupině. Doufám v to, že to tak vyjde. Počkej Makando, ty si sedni, díky. Tak a prosím tě, jdeme tady teda ochočit, čau kámo, hezky tě dáme na papat, jo? Hezky furt už je můj, nice! A mám na něm teda i to sedlo, nebo? Jo, už s ním můžu letět. A už? Že by? Jo, máme na něm sedlo. Nice! Ježiš lidi, tak to je mega hustý, jak vidíte takhle ty dvě hlavy. Ok, tak pojďme teda do vzduchu, jdeme vyzkoušet teda ty nový útoky tvoje, jo. On má, že jo, jedním teda dá takovej krásnej smrad a tím druhým to zapálí. Takže, a teď... Oh nice! Tak to je mega hustý. Wow, to je hustý jak svin, ty kráso, jak to hoří. Oj, tak tohle ten drak bude hodně dobrý. Možná mi přijde, že i dokonce je daleko rychlejší než ten předchozí. No na 100%. On jak je větší, tak je fakt daleko rychlejší. To je super. Tohle je fakt super. V tom případě, dodělali jsme teda teďko ten quest a pojďme se teda vrátit teda zpátky do té hlavní haly. Tam si myslím, že se nám teda zase něco aktualizuje. A jinak viděl jsem, že tady dokonce i
i je drak tady v těch místech, jo. Já jsem tady třeba tady našel. Hele, tady zrovna tenhle ten dráček. Ale viděl jsem tady před chvilkou teda jako draka třeba modrýho, jo. Takže na 100% tady budeme moci ochočovat draky, který jsou prostě jakože i všude možně jako sami o sobě, jo. Nejenom ohledně těch draků, co máme jako u těch treprů, jo. Takže možná, že tu bílou běsku dostaneme i jako tak či tak. Tebe, prosím tě, sedni si. Dobrý? Udělali jsme to. Han, you've really been pulling? Ano, ano. Tu trepr shipu jsme teda udělali, no. A, dostali jsme další token. Nice. Máme to, máme další token. Eret token. Už mám 4 tokeny, to je docela šílený, tyjo. Teď si říkám, jestli náhodou ty tokeny nemám dávat tady do tohohle. Jo, hele, Valka, Gobr. Hele, o cože jo? Jo, takže to máme dávat celou dobu sem, já jsem vůbec celou dobu nevěděl, kam to vlastně máme dát. Tak dobrý, tak to je hlavní, že už konečně jsme teda to přišli, kam to máme teda dávat, jo. Hele, tady máme Astrid, to je Eret, už taky nic. Počkej, Ereta máme, že jo, takže Ereta bychom dali, ne, to není on, tady Eret, nice. Astrid, Roof and Tooth, to ne, Astrid je tady a Stoik, ještě máme Stoika. Fishlex, Stoik je tady, super, takže máme vlastně 2, 4 z 8, takže jsme cca v polovině, to zase nedostanou docela dobrý. OK, locate trapper ship, teďko máme zase jako další jako úkol, nebo jak to mám, ne, nová trapper shipa a to je tady teda, jo, takže tam by teda možná by se možná mohl najít nějaký další dráček, ale to tím dneska asi řešit nebudem. Takže tak lidi, doufám, že se vám videjku líbilo, půjďte like, příště budeme když tak asi pokračovat dál, tady s tím dráčkem konečně, a když tak zkusíme udělat i nějaký další jiný questy, který máme teda v tom questbooku, protože přece jenom potřebujeme teda všechny tyhle ty tokeny a takhle, no prostě nějak to musíme udělat dohromady. Tak se zatím mějte a zatím čus.